jsme z toho nadšení, hodně nás to těší. Chápeme to od zákazníků jako ocenění naší práce, toho, co se snažíme dělat a máme z toho velkou radost, že to zákazníci vnímají. Tak během 14 dnů bych chtěla oslovit naše odběratele, oznámit jim, že jsme vyhráli a byla bych ráda, kdyby oni si také všimli a tyto výrobky zařadili ještě tam, kde je v tuto chvíli nemáme a mohli je nabídnout všem zákazníkům v České republice. Motrovky sírové jsme začali dělat přibližně před rokem. Staly se hned velmi populární a v tuto chvíli jsou to druhá nejoblíbenější příchuť. A myslím si, že právě toto ocenění může pomoci v tom, že se vyšplhají ještě víc na první příčku.